všichni zdraví, dobrý Miss Survival. Dnes si zajedeme do štoly něco natěžit. Krumpáč už máme. To by mělo být v pohodě. No. Teď opatrně půjdeme dovnitř. Celkem strach tady.
la sigla. Va bene, Pilo. Mám mít strach už teď, nebo ještě nemusím? Dobrý. Dělky. Tam už je ten boss. Tam už nechci. Tam já nechci. Tam se bojím. Nic. Tady to máme vytěžený. Tuto je vytěženo. Něco málo máme. Co se tady válí? Nějaká přilba. Si ho můžu vzít? Já si můžu vzít přilbu, jo? Nemůžu. Proč ne? Pak nevím, čemu je. To máme vše. Věc. Tak jo, já to savenu, rejoinu, uvidíme, jestli se nám něco obnoví v té štole a hned budeme zpět. Tak jsme zpět, jdeme se podívat znova dovnitř, jestli se nám to obnovilo po rejoinu.
Jdeme podívat, co tady můžeme přetavit. Tohle to bude kvalitní želez. OK. Tři. Kvalitní železo. OK. Super. Bude pro tady ten díl zatím vše. Takže já jdu dom. Tak se tu mějte a u dalšího dílu zas čus čus.